Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Tentokrát to je sestřih dílu Generace Z, jak se natáčelo. A jak si můžete všimnout, tak já jsem ostříhaný a na tom videu budu mít pořád dlouhý vlasy. Jak je to sakra možný? No, je to tím, že jsem línej to natáčet včas a nejspíš proto. Ale to už je vedlejší, samozřejmě jdeme se na to vrhnout a tady v infoboxu nahoře budete mít celé video od Generace Z. A tady si můžete všimnout, že už je ta ukázka, takže čau. Jo, budete jako úplně strkat, jo, jako největší, nejhorší humor, co vás napadne prostě. Tady, jo. Já se nevidím. Takhle, co se točí? A budete suverénně někon dělat. Čau. Širší dva a prostřední úpad, jo. A bylo se tomu strašně úplně debilně. Čau, jsem třetí úpad. Jo, třetí, dobře, takhle. Úplně stejně debilní. Počkej, takže tam nemám... Dariusy, mám tam nebo nemám tam? Tam, tam nejsi. Co? Co jsem? To jsi sem sereš, ty malej. Takhle. Takhle ty kompu je takhle, jo? By tam bylo vidět hodně ta kamera, jak tam na ní jsou. Tady, počkat. A je to jako mě široko. Tak jsem víc jako toto. Kamera! Babka! Akce! Hej, vole, ahoj, já jsem přes třetí úpady. Ahoj, vole, jak se máš? Hoši, hoši. Rej, jdi pryč. Já dělám kapku. A ty jdi pryč. Takhle. Tak nic, no. Trochu ještě pryč, to přibliž. Jo, takhle. A normálně zase buď to switchový. To, to, už tohle to je normálně statické. Okej. Blbý děti poprvý. No, já ti řeknu s tím, počkej, ty mě vyrušuješ, že ty nevíš. Ahoj, já jsem úplně zdej v úpad. No, počkej, dobře, takhle, šli dva, jo. No. A teď ten třetí si řekl, že budou čtyři. Dobrý. Výborný. Super. Říkal Bender, ne? Šli dva a ten třetí byl kokot. No jediný co vím, je, že tady mám detektiv, nahrávač zvuku, záznamník a dva stativy, aby mohl oboje držet a různě to štelovat, aby mu to vyhovovalo. A opravdu hodně rád mě s tím strašil. To je taky jiný, co o tom vyhrá. A čas o času s tím natáčíme. Co to vůbec je za to? To se ovládá jako z mobilu, jo? Jo. Ale natáčí to stejně jako tohoto video, je de facto naprosto porovnatelné. Tam akorát fotky. Tak už si řekl, že jsi víc. Ty vole, on mě si hodil na zem. Mrdé, jak tě zabiju. To jsi zkus. To je správný herec, já mě zabiju. Když ho někdo dá... Dostaneš šunkou do ksi. Podle mého názoru nejstarší youtuber na aktivní. A vidíte, jak ty nejstarý youtuber, to je přesně nepraktický, že on místo, aby se vzal kameru, určitě dál 55 stativů a nosí to tady tak krokovám do kola. Ale to už nám prostě musíte odpustit. Jakože my už jsme občas jako takový nepraktický, prostě nosíme hole, a máme vyměněný zuby. Vyměnu elektrický výbor. Bebe, vyměnu elektrický výbor. Vnoučata. A ty já ještě nemám tady. Přehráváš, kámo. Ale já jsem dostal elektrickým podhradníkem na krávy. Kámo, já jsem vzal špendlík. Vrazil. Na díkem jsme měli jít na nějaké pole. Tam byl elektrický podhradník pro krávy. Nebo jsi hlub? Proč se dělá? Já jsem to podlej zádu, stál jsem dozad. Složil jsem se a zase jsem vstal. Mají taky svůj názor. Přesně. A každý názor je dobrý. Každý je k něčemu. Takže jakoby někdo má názor, že je naprv to, někdo, že to, ale jako obojí je k něčemu dobrý i neužitečný, takže... To je něco pozitivní, ale něco negativní. Je jakoby, já mám celkově, dřív jsem měl negativní ohledy na skoro všechno. Jenom, že teďkon jsem si poslední dobu začal uvědomovat, že k čemu negativita, když pozitivita je lepší. Prostě začal jsem být takový víc pozitivní a začal jsem všechno víc brát, jako jak to je a líbí se mi to víc zatím, jakoby. Takže, když jsem byl negativní, stálo to za nic. Najednou jsem pozitivnější a přijde mi to lepší. Takže, a lepší
to proti, bejt proti, to se proti vyvíjí, a radši bej pro. Já jsem proto, aby všetci, celá vláda vypadla. Ano, přesně tak. Ne, protože... proti, já jsem proto. Potřebuji všechny starší, všechny starý, Dušan, Miloslav, Roman a další. Pavel, pojďte sem. A že potřebuji mladý. Záběr, kde Darius hodně mluví, a službe to celé na druhou. Hry následně dělíme na dva hlavní typy, což jsou gameplaye, což je... To mě akorát trochu lízli, ještě jednou. Sorry. Já tě taky volí snupy. Ale to ne, ty mi to sežral. Teďkom budeme používat tady bageťáka jako let's playera, jo? Juhu! Nebo příště jako streamera. Ty budeš dokonce za počítačem a bude se soustředit na hru a kolem něho budou se, jako, bude obklopen posluchač. Teď nějaký super rejt! Jako takhle. Dobře, rozumíš mi, co chce jako tady vlastně udělat? Jo. Ty, bam, bam. A pak? Počkej, ne, to musíš mít tak. Takže. Máme pro takhle trochu natočený a potom žum formou videoshow, žum formou videoher a potom takhle potom takhle vyskočím z toho záběru ven, jo? A to krát, nebo jinak. Ale víš to, jenom já jsem se bohužel. Vůbec nic neříká, jenom je to vaše. Neřík takhle, potom takhle, a potom takhle, ztracená. A potom vyskočím z záběru. Dobře, a jenom prostě do hluba. Jo. Co, 10 sekund, jasný. A to formou video obsahu. Teď je jaro, že jo? Hraním her. Tyto žánry, teďka zkus takhle takhle jako posunout to prasem. Tyto žánry se často právě prolínají. A to je to, že prostě počas podlouhé vysílání se potom se rozhodne odmluvení při hraní her. Ještě jednou. Takže nejdřív. A to formou video obsahu, vysílání her, často se tyto žánry potom prolínají a bla bla bla. Trní se mnou, trní se mnou. OK. A je všechno. Jo, ale jak se trhnou, tak kam, když se můžeš kam se trhnou, když se trhnou se. Trní se do mým směrem, mým směrem. OK, dobře. Tam skočí. Super, takhle se vypadá úplně brutál dobře, hoši. Ale akorát, to je akorát na tom videu, vyvážíte něco, co o něm dělat. To nevadí. Napínám nahrávání a holduju. Vážení, vážení, připravte se. Příprava na záběr. By the way, nebuďte před ním a buďte za ním. Co mám dělat já? Nesají mi na mou klávesu. Sorry, jak to volej, zemíš. Sorry, jak to taky já ti věřím. Chce hlodat. Jdeme. Hladička tam byla takhle vlíně. Kamu to děláš, dej penta tady. Poslouchejte. Kamu na mě chytá. A pojďte za ním. Kamu se mluvit, jo? Jo, tak. Filipe, řekni, mám říct akce. Přátelé, kamera, klapka, akce. Na YouTube jde obsah z
Na YouTube jde zprostředkovat obsah dvěma různými způsoby, a to živým vysíláním, které jde provést několika formami. První formou je forma video show, kde máme primárně jednoho tvůrce, který následně s ním fanoušky rozmlouvá v živém chatu a poslouchá je. A následně máme ještě druhý typ, což je vysílání her jako takový. Pojď, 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 Ten mikrofon to hodně slyší. A potom ho obchopte právě za předu. Já mám si kameru. Ale nemusíš, musíme jít za ním a jakoby za ně. Ne, před ním, normálně před ním, ne před ním. Prostě před ten stůl. Jo. Tak, dobrý. Hoši, co jste se? Kamera, klapka, akce po druhé. Na YouTube jde tvořit obsah dvěma různými způsoby, a to formou živého vysílání, který jde dělat několika způsoby. Prvním způsobem je forma videoshow, kdy máme jednoho člověka, který mluví do webkamery s ostatním lidem a oni ho následně na streamu poslouchají a například reagují v chatu na to, co on říká. Druhým způsobem je hraní her a vysílání a jejich vysílání. Většinou je tento, že žádný předvaný může mladší lidé. Tyto dva způsoby vysílání ale velmi často prolítají. A následně se svým... Ještě jednou. Pardon, mluvám se. Přelepl jsem se, sorry. Hel, Filip. Ještě jednou. To jo, mi dobře. A chytá. Nebějte tolik. Skoro. Fantomy mu prostě oči, jo. Nemáte ani řvá, prostě jenom emoce na sladu. Ještě jednou, jo. To tak chytáme. Pojď sem. Rej, kamera a klapka, akce po třetí. Na YouTube jde tvořit obsah s dvěma různými způsoby. Prvním způsobem je živé vysílání, které jde dělat několika formami. A první formou je forma videoshow. Tvůrce v tomto systému hlavně mluví do webkamery ke svým divákům, kteří na něho následně reagují živě v chatu. Potom máme druhý způsob, jak můžeme zprostředkovat živé vysílání, a to je vysílání her. Tento žánr je většinou sledovaný spíše mladšími diváky. Tyto dva žánry se ale většinou můžou často mezi sebou prolínat, jelikož po delším mluvení autora, který dělá videoshow, se může stát, že ho to omrzí, ale zároveň se dostat s těmi diváky v kontaktu. A kvůli tomu nás začne hrát hru. Tak, počíváme se na to. Dobrý! Konec? Dobrý? Vzpomínáte se na dopisování? Normálně. Kde jsou ty časy, kdy jsi ještě po ICQ? Už to buď lepší. Asi taky prostě. Tak ještě jedna. Líbí se, že jsi tak ještě jedna. Jo! To je dobrý. To se mi líbí jak prase. No, dejte mu někdo ty anesety, kamo, bude jinak hyperaktivní. To je dokonalý. To je tak dobrý prostě. Tak 3, 2, 1, akce! YouTubeři se svíjí! Pozor, hoši, jdete ze záběru. Zdeňku, ty neutíkej, ty musíš zůstat na místě. Bagiťáku nezabíjo, to není účel. Ještě jednou. Jděte na něho, ty neutíkej. Zdeňku, ty neutíkej a buď na místě. Musíš se nechat skopnout na zem. Bagiťáku na stranu. Nejdřív nechte chvilku křičet taky, ne? Musí nejdřív říct to gro, že jo? Tak, 3, 2... YouTube jsou sráči. Jo, takhle, no. Pojďte si za korunu. Tak, pojďte. Můžeme. YouTube jsou hrozný svině, je to čistá pravda, ukradli YouTube.
Nebezme mu ty noviny! Dostaneme to! Co to je? Co to je? Zahradit si s ním! Na něj! To je super! Super, Oši! Super, super! Taky ještě, jak tam rozežeru ty noviny prostě. Tak. Filipe, Filipe, jsem vedle tebe. Vy tady produkujete nějaký léky na erekci, ne? Já si chci, hlavně ještě místo pro Vojtu, tady teda pro Vojtu, pro Honzu tady chci mít vedle sebe. Předobě měla být řízet. A nebo akorát tady, jak to bylo akorát v chodce úvodní. Úplně do prostě by měla jít řízet. Kde se přihlásky na to lehni nějak? Jo, klidně. Ale lehni si. Já? Jo, lehni si. Ne, já ne. To nebude vidět, to je blízko ta kamera. Je to blízko? Je vidět nebo ne? Je, široko, je vidět, no. Je vidět úplně všechno, je pozadí. A i tady, to, tady toho dole, jo? No, malýho bloučováku. Koukáme do objektivu a odstříváme se. Vedle dáry sebe. Vedle dáry nebudeš tě vrůzat. Počkej, já se na tě bude obědlejší. Já se vidím uprostřed, protože tady bude Honza. Já se jako to. Jo, sama spoušť. A mě vidíš, či nevidíš? A bude to několik fotek po sobě, že jo? Takový to, že několik a prosím. Hej Honzo, ptám se tě, jestli někdo vidět nebo ne? Lavi. Honzo, je to několik fotek po sobě, tak se můžete na různých fotkách v různě tváře a první bude taková formální. Počkej, Filipe, vedle tebe, jo teda. Jo jo. Počkej, já ti uhnu. Nebudeme to lavi. Honzo, dělej! Nebyděl zajíčky. Honzo, nezašla. 5, 4, 3, 2, 1. Jo. Ještě teďka? Klavin. Klavin. A nic? Počkej. Ještě konec. Přesně, to je konec. Ještě jednou ne. Tak jsme se úplně tvářili, jak bych tvojí plnici. Vy jste mě tu skřípli ruku jako. Sorry, bráčo. Klavin. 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 Ještě jednou. Wow, to je vtip. Hej, vy tam všichni takhle s tou rukou. Je to demu 13. V pohodě, ale ještě takové. Ale pro případ ještě jednou. Ještě jednou, pojďme. No Kubo, Bajdo, chci tě mít u sebe. Počkej, podívej ke mně za mě. Třeba nevyšlo vyvolávání. Klapy. Pojďte z té strany. Jestli se obaje toho, to se udělá takovou terka. Jo, pohoda. Sedni si raději. Jsi super připravil, jak si dobře. Sedni si za něj. No za něj, dobrý, ne na něj. Za něj. A tady bude Honza, za něj. Tak dobře točím. No, to by se u mě asi hodilo. Chce to, že se jde jako na bok, aby to bylo. Můžu prosím tě trošku dál. Magiták, kdy jsi to u sobě? Dobrý, ale teď mít několik fotek, takže můžete dělat různý přib. Bohra. Blbosti, potom. Honzo, rychle. 6. Tady. Jo, já Doufám, že jste si video užili, děkuju vám, že jste se dodívali až sem. Toto je tedy konec, je toho sice mnohem víc, ale to byste se unudili k smrti, vybral jsem totiž jenom nejzajímavější momenty, co tam byly, podle mě, podle vás to můžou být klidně jiný, proto se podívejte na to celý video. Já se s váma teda loučím a ještě bych chtěl dodat, dejte odběr, like, dislike, pokud jste haterský komentář. Opravdu rád si ty komentáře čtu a rád se nad nima zasměju. Takže teď už je to opravdu konec a čau, uvidíme se příště.